Dnešního hosta není třeba dlouze představovat. Mou výzvu přijal zpěvák Karel Gott. Vítám vás v Seznamu. Hezký den. Pane Gotte, před pár dny jsem jel po dálnici do Bratislavy a celou cestu jsem sledoval jednu obří reklamní kampaň. A byla to kampaň na vás, na váš život, na výstavu Got My Life, která začala před pár týdny v Praze na Náplavce. A tak jsem si říkal, jestli vlastně jak ten název, tak ten rozsah té kampaně nemá evokovat to, že Karel Gott vlastně končí a že se nám snaží říct, toto byl můj život a moje dílo. To bych nerad, kdyby to tak vypadalo, že končím. S tím já nikdy nevyhrožuju, že budu končit a očekávat nějaké dojemné reakce. A pak zase při comebacku očekávat další reakce, že to je dobře, že se vrací na scénu. Takže já skončím, až to skončí. No, prostě. Takže ta výstava není jakoby podtrženo, sečteno. Ne. Je to prostě žádný. 60 let na scéně Karla Gotta. Ano, konec zůstává otevřen. Prvních 60 let. Prvních 60 let. Tuhle odpověď jsem od vás slyšel a napadlo mě. Znamená to, že se budete pouštět do dalších velkých projektů? Máte ještě velké plány před sebou? Ne, já jsem se teď po menším odmlčení naučil neplánovat moc. Že mě vycházejí víc ty spontánní prostě v činnosti, kdy najednou mě něco inspiruje nebo nutí k tomu nějak reagovat na to. A to dopadá vždycky líp než velké přípravy. Samozřejmě, co potřebuje přípravu, je velké turné, a to většinou technickou. A ta příprava dramaturgická, o čem to bude a co budu zpívat, to se stejně každý den mění. K tomu se ještě dostaneme, k tomu, co vás čeká. Nicméně sám jste zmínil tu vlastně pauzu, kterou jste měl, vynucenou vlastně vlivem zdravotních... Nedobrovolnou vlivem zdravotních problémů. Musím se zeptat, jak se teďko cítíte? Děkuju za optání, fajn se mám. A cítíte se na to, že můžete znovu vystoupit na pódia a můžete dál zpívat a navázat na koncertní šňůry? No, já už vlastně na pódiích jsem několik měsíců, ale nejsou to ta vystoupení tříhodinová, jak jsou během turné, ale zatím to rozjíždím pomalu a zkouším si to jako cvičně, co to udělá a co to udělá hlavně se mnou. A co to s vámi zatím dělá? No, je to tak, působí to léčivě. To znamená, je to taková terapie. Ano. Přeci jenom během těch zdravotních problémů nepřemýšlel jste někdy o tom, že to je jakési znamení kariéru ukončit a věnovat se třeba rodině, koníčkům, relaxaci? No tak po znameních jdu. Jo. Už jdu po znamení mého jména. Že? Uh-huh. Nomen est omen. Takže to je taky samo o sobě znamení velmi zavazující. A když třeba výstava nese jeho jméno, tak... To je velký závazek. Ano. Mimochodem, vaše jméno, když už jste ho teď sám zmínil, kolik je takových Gottů v České republice, víte to? Tedy nemyslím takových, jako jste vy, ale vůbec se jménem Gott. Já se jménem Gott nevím. Znal jsem Gottwalda, Gottlieba, ale Gotta ne. Navážu na vaše plány, které máte teď, protože jste říkal, že nejlepší jsou takové ty spontánní nápady. Jaký máte teď spontánní nápad? Do čeho byste se teď chtěl pustit? Já si myslím, že to naše povolání je skutečně založeno na nějaké spontanitě reakce na něco. Na náladu ve společnosti, na tom, že se člověk nějak cítí nebo začne v poslední době přemýšlet o něčem, o sobě, co vůbec dál, jako, ale neplánovat to. A co vás teďko teda ten nálada, k čemu vás vede? Na to, že jsou písně, které jsou jako pěkné, rád je zpívám, ale nemusí fungovat za 10 let. Jo? To znamená, vždycky jsem se rád poučil od zpěváků, kteří už se připravovali na pozdější léta.
že to, co dneska zpívá, už má připraveno, to se dá taky zpívat za 20 let. Tak já už teď si prostě připravuju písně, které budu moct zpívat i za 30 let. Klidně. To znamená, vy si teď chystáte nové písně, které budou... Ano, klidně za 30 takhle let. Takhle evergreeny. Mimochodem, jsou písně, které jste se rozhodl už vyřadit ze svého repertoáru, protože se prostě nehodí. A nebo už se na ně necítíte. No tak některý jako... Pojď ukážu ti cestu rájem, vyznělo jako, že jsem takovej loudil, jo. Starý pán loudí, no, tak to samozřejmě asi vypadne z repertoáru. Mimochodem na výstavě Got My Life mě zaujal další citát, který tam je použitý. Váš citát, pokud jde o dnešek, mám pocit, že mě lidé berou víc než kdykoliv předtím. Čím myslíte, že to je? Je to tím, myslím si, že je to věkem, pak je to určitou výdrží, že to prostě nebylo nějak přerušované zkouškami jiného obrazu, působit jinak na lidi, nebo si protiřečit dokonce, nebo pomlouvat své staré písně, protože tím bych udělal opravdu něco, co urazí příznivce, fanoušky, protože bych vlastně, dá se říct, kritizoval to, co oni měli rádi. Tak by řekli, jo takhle, tak on vlastně se nehlásí k tomu, to, co jsme si my kupovali, na co jsme chodili na koncert. Takže jste nikdy nemusel zapřít sám sebe ve smyslu zpochybnit něco, co jste v minulosti udělal. A to lidi oceňují. Jak je ta píseň od Piaf, Je ne regrette, že ničeho nelituju. Tak ta to měla, myslím, vážnější paní Piaf. Protože tam mě nějak z minulosti vždycky kritizovali a ona řekla, ničeho nelituju. A je to i vaše heslo? Jaký to byl hit, že? Řekl byste, že ničeho nelitujete z minulosti? No tak stejně si nepomůžu. Budu litovat, budu se trápit sám? Ne. Jenom prostě o některých věcích nechci mluvit. Takže a kdyby jste se zeptal na něco, o čem nechci mluvit, tak... Tak nebudete mluvit. Ne, a když se mě zeptáte po druhý ještě na to samé, tak vstanu a odejdu. Dobře, tak já uvidím, jestli se k tomu během rozhovoru dostane, uvidíme. Ne. Teda nemyslím, že byste měl odejít, ale jestli se dostaneme k otázce, o které nechcete mluvit. Dokázal byste popsat tu svou vlastnost, která vám vlastně umožnila být 60 let na scéně, být prostě na vrcholu popularity? Jaká je to vlastnost? Nechci vám nic podsouvat, ale napadá mě, jestli je to schopnost přizpůsobit se okolnostem za každých situací, za každé situace. Ne, taky se dá jít proti okolnostem v písních, ale to asi dělat nebudu, protože mám jiný poselství, myslím si. A to si vybrali lidé, posluchači si to vybrali ode mě. Takže kdykoliv jsem se pokoušel o nějakou přeměnu sám sebe a začít se jako odvazovat jinak, nebo tak se jim to nelíbilo. Uvědomil jsem si, že nové příznivce získat je velmi těžké a ty staré naštvat nebo je nějak zklamat. To znamená, že lidé chtějí slyšet osvědčené šlágry 60., 70., 80. roky. Podle toho, kde vystupuju. Tak když mám delší program, tak si můžu dovolit novinkový blok nebo tak, ale když třeba chci udělat promotion nové písni, tak na to jsou trošku jiné pořady. Bohužel těch ubývá. Těch, kde můžu prezentovat novinku, takový ty hitparádový, to už není vlastně. A nutí vás to k tomu novinky neprodukovat a vracet se stále ke starým hitům? A nebo přeci jenom pokoušíte to, jestli s něčím novým? No, musím nabízet, že něco novýho se ve mně odehrává. Jo? I za cenu toho, že se to nestane tím šlágrem. I za tu cenu. Protože i ty
osvědčené byly jednou novinkou kdysi, že? Výstava Got My Life mapuje váš život nejen umělecký, ale vlastně společenský, politický. Je to vlastně zasazeno do kontextu té doby, to, co se odehrávalo a jak se vyvíjela vaše kariéra. Zaujala mě tam i zmínka o tom, že jste v roce 1990 přemýšlel o ukončení kariéry, vlastně po tom společenském převratu, po té změně. Co vás k tomu tehdy vedlo? Pravda, že jsem přemýšlel, že to tak vypadalo, protože po takzvané revoluci. Takzvané? Sametové, takzvané. Protože proběhla sametově. Že ano. A tak to jsme byli rádi, ne? Dohodou. Přece jako aby tekla krev, to by se nikomu nelíbilo. Ne, u nás neteče krev. U nás se to proběhne jednáním a dohodou. Něco za to buďme rádi, ne? Něco za něco, prostě v klidu a jde se dál. A jsme rádi, že u nás opravdu je tolik šikovných lidí, že se dokáže přepřipravit na něco úplně nového a je s tím smířen, že jiná cesta není, tak budu dělat něco jiného. A já jsem říkal, připraven na to? Že taky budu chtít asi dělat něco jiného. A když jsem zjistil, že nic jiného neumím, tak tak jste byl donucen dál zpívat. Ano, dál zpívat a ono to vyšlo, vidíte. Na výstavě je napsáno, kritici považovali Karla Gotta za hlas komunistického režimu. Mě by zajímalo, jestli jste tím byl tehdy dotčen, anebo jestli jste si sám sobě připouštěl, že na tom něco může být, ne. Že by teď měli dostat příležitosti jiní a vy byste měl se umlčet a najít si třeba, jak jste říkal, něco jiného. Ne, já jsem takovou poznámku nepochopil nikdy. To je tak hloupé, že o tom vůbec nestojí za to přemýšlet. Takže jste to bral jako útok někoho, kdo ano, vás útok, nemá rád. Ano, když už nic nenašel, tak si vymyslel, že ten hlas je socialistický. To se musíte sám smát přece. A přitom byste vlastně v tom listopadu 1989 sehrál velice zajímavou roli, symbolickou, když jste tehdy na jedné demonstraci na Václavském náměstí zpíval s Karlem Krylem hymnu. Vlastně mnozí lidé to tehdy považovali za takovou tu tečku nebo potvrzení toho, že se režim opravdu hroutí a zhroutil, protože Karel Gott s Karlem Krylem zpívají na jednom balkóně Melantrichu hymnu. Jak na to vzpomínáte? My jsme tak to brali s Karlem. On alespoň tak působil upřímně v ten okamžik toho společného zpívání hymny. A bylo tam 300 tisíc odhadem na tom Václaváku lidí, kteří zpívali s námi. Ale pak nějak, jak to bývá, nějací přátelé ho hlodali a řekli, to by s tím Gottem neměl vystupovat. Drž si prostě ten svůj protestní a ten rivalský postoj, že jo, ty si s ním nezadávej. A on toho litoval tedy posléze. Ano, pak to litoval. Vy jste se svého času nechal vlákat do politické agitace, jestli to tak můžu nazvat, v roce 1998 jste šel tehdy podpořit předsedu ODS Václava Klause na Staroměstské náměstí, ano. V době předvolební kampaně. Vzpomínáte si na tu dobu, proč jste se tehdy takhle politicky angažoval? Protože si myslím, že v těch následujících letech už jste nikdy nic takového neudělal. Už jsem neudělal, taky mě nikdo nežádal o něco podobného a už bych na to nepřistoupil, protože bych si mohl protiřečit, že proč zrovna teď zase jiného podporuju. A podpora, no, byla to určitá sympatie, jo, protože doba ukazuje, že měl pan Klaus v lecčem zpravdu. A také to řekl. Teď možná ode mě čekáte, že budu kritizovat to, či ono už není potřeba. Už se to stalo realitou. Že nemusíte kritizovat, anebo nemusíte vyjadřovat podporu? On to v jednom projevu řekl. Vy jste od té doby nikdy už necítil takovou silnou potřebu někoho podpořit? No potřebu, to je jedna věc. A pak po zvážení
se rozhodl, že přeci jenom už nebudu se ukazovat v tom politickém světě, jakože za něco chci se angažovat, tak mohlo by to být svádějící na úplně jinou cestu, než jsem si původně naplánoval, že budu neutrální v tom smyslu, protože žádný protest songař nejsem, nebo bojovník, jo, že nejdu s písněmi na barikády třeba. Mě by zajímalo ještě k tomu, jak žije zpěvák 60 let na vrcholu popularity, jak si může takový člověk, jako jste vy, a nikdo jiný takový není, a myslím si, že vás nikdo v tomhle směru nemůže trumfnout, může si dovolit přijít někam nepozorován, bez jakéhokoliv povyku lidí kolem a vlastně bavit se s normálními lidmi a vědět a ptát se na to, jak normálně žijou? Jestli nejste vlastně v takové bublině, která je jakoby svět sám pro sebe. To se snažím celou dobu nebýt takovým tím zpěvákem, který je obalený barigardama, kteří prostě s těma sluchátkama ho brání a jsou svalnatý a vystupují z auta a odevírají mu dveře a on je takový v krunýři, jak vy říkáte, tak to jsem se snažil vždycky působit naopak. Takový přístupný, jako pojďte ke mně, co máte nějaké otázky. Takže chodíte mezi lidi, ptáte se na to, jak žijí, chodím, víte, čím žijí, jaké jsou jejich starosti. A vybírám si místa, kam půjdu mezi lidi. Tak. Není ta celoživotní popularita v tomhle směru velké omezení vašeho života? Ono vlastně každé povolání vás v něčem omezuje. Jakmile se dáte na to a zavážete se, tady budu pracovat pro toho a mým úkolem bude tohle, tak už jste omezený. V ten moment. Musíte prostě splňovat nějaké dohodnutá kritéria. Máte kromě řady desítek ocenění Zlatých slavíků, televizních cen, tak jste získal během svého života taky řadu nebo několik státních vyznamenání. Stal jste se národním umělcem v roce 85. V roce 2009 vám Václav Klaus udělil medaili za zásluhy. To všechno je i na té výstavě vidět. Ty ceny jsou tam prezentovány. Máte ještě nějaké ocenění, které po tom všem, co jste zažil a co jste získal, po kterém toužíte? Já myslím, že jsem dostal všechny, protože i od generálního tajemníka doktora Husáka, když jeho předával to státní vyznamenání nejvyšší, tak řekl, to máte od lidí. On tím chtěl říct, že... To byl ten národní umělec v roce 1985. Tak vlastně tím to vysvětlil a zavřel ústa těm, kteří by rádi by říkali, že to je jako od režimu nebo tak. On vlastně to už předem řekl, toto je od lidí. A máte ho. A na té výstavě je vlastně ta fotografie, jak vám Gustav Husák předává cenu, stejně jako vám ji dává Václav. Naposled jsem dostal, jestli vás to zajímá, teda, naposled jsem dostal ocenění, nevím, jestli je to cena, nebo ocenění. A byli jsme čtyři v rámci úplně jiného programu na Hradě. Jsem dostal ocenění, které se jmenuje Ambasador České republiky. Ano, to vám udělalo Sdružení podnikatelů nebo podniků Czech Top 100. Ano. Seděl jsem tam prostě s takovými významnými lidmi, kteří vlastně už měli velké úspěchy za sebou a mají je pořád. A mě to teda velmi polichotilo, protože ambasador, to je odpovědnost velká. Pane Gotte, vedle úspěchu současné výstavy Got My Life, nechystáte se napsat paměti? Ještě ne. Ještě je brzy? Já myslím, že to nejzajímavější přijde teď.
To znamená, že ještě chvíli budete pozorovat by a pak škoda, budete psát. To bych musel napsat dvojku pak. Vy jste napsal svého času v roce 92, jak to vidí Gott, jestli se nepletu. Ano, jak to vidí. Kde jste tehdy použil ten příměr s tím, že svět řídí ilumináti a myslím si, že od té doby dost často vám to lidi předhazují, že věříte na tyhle teorie. No, to... Myslel jste to vážně? No ne, vážně, tak to je. Představte si, že by nebyli. Že by se neradili rada moudrých lidí a nereagovali by na momentálně prostě věci, které je k tomu vedou, nebo které je inspirují udělat nějakou změnu. Radí se a kdyby to nebylo, dovedete si představit ten chaos a anarchii, kdyby si úplně každý dělal, co chtěl. Takže tomu věříte a tak to podle vás ano, je. Ano, tak to je. V těch nových pamětech byste mohl tuhle teorii ještě nějakým způsobem rozvést? No, ono už dneska seženete všechno. To si vyjedete a prostě vidíte všechno, jak to chodí. To je jenom otázka chtít to vědět. Já vám děkuju za rozhovor. Díky. Děkuju.